Takže ještě jenom pro ty, co by náhodou nevěděli, připomenu, že Milan Chytrý je profesorem na Masarykově univerzitě v Brně na Ústavu botaniky a zoologie. A tímto tím, tím Milane, předávám slovo. Děkuji. Raz, dva, tři, slyšíte mě? Děkuji. Děkuji Handriovi za pozvání tady na tuto přednášku. A Dneska bych měl mluvit o červených seznamech biotopů. V názvu bylo Lomítko ekosystému, tak to se tady pokusím za chvíli vysvětlit, co to znamená, jestli teda budu mluvit o biotopech nebo ekosystémech. A budu mluvit částečně o tom, jak se hodnotí biotopy do kategorii červeného seznamu. Jednak povím něco o červeném seznamu biotopů Evropy, na kterém jsme se podíleli před pár lety na jeho vzniku. A nakonec se budu zabývat červeným seznamem biotopů České republiky, který byl publikovaný před dvěma respektive třema roky. Červené seznamy ohrožených druhů se vydávají někdy od konce 60. A začátku 70. let a Mezinárodně vydává IUCN, Mezinárodní svaz ochrany přírody. Znáte IUCN Red List, což je dostupné na webu. Najdete tam řazení různých druhů rostlin, živočichů do kategorii ohrožení. A v posledních letech jsou tam také některé, některá hodnocení, která se týkají ohrožených ekosystémů. Pro druhy IUCN vytvořilo tady tuto stupnici kategorizace, která se často uvádí, když si najedete na Wikipedii na nějaký druh, tak vpravo na té liště je zřazení do kategorie červeného seznamu. A ty kategorie jsou znázorněny tady. Ty kategorie, které označujeme jako obecně ohrožené, to jsou tyto tři. To jsou kriticky ohrožené, zkrátka CR, jako critically endangered, ohrožené, to je zkrátka N, endangered, a vulnerable, VU, česky říkáme zranitelné, to jsou ty, které jsou z těch obecně ohrožených, jakoby ohrožené nejméně, tam nejmenší riziko vyhynutí toho druhu. Potom jsou dvě kategorie, které zahrnují nebo vyjadřují to, že ten druh není ohrožený, ale jsou tam pořád dva stupně. Jeden stupeň je near threatened, čili druh je téměř ohrožený, a další stupeň je LC, anglicky least concern, čili česky říkáme málo dotčený. No a samozřejmě je spousta druhů, pro, která, pro které chybějí data, ty se označují jako DD, čili Data Deficient, nedostatečné údaje. A pak jsou druhy, které prostě nebyly hodnocené. Když se podíváte na tu webovou stránku IUCN, tak tam zjistíte, že to, ty druhy, které jsou řazené do červeného seznamu, mají nějakou kategorii, tak to je relativně hodně malé procento všech druhů. Takže oni na tom pracují, přidávají další druhy, ale. V tom červeném seznamu opravdu jsou hodnoceny jenom vybrané druhy, vybrané skupiny. No a potom u druhů se rozlišují kategorie vyhynulý X ex, jako extinct a potom extinct in the wild. Znamená, jestliže ten živočich se vyskytuje ještě v chovu, ale ve volné přírodě vymizel případně rostlina, se pěstuje někde v botanické zahradě, ale zanikly všechny její přírodní lokality, tak se označuje jako E2TV, Extinct in the Wild. A v, regionál, a v regionálních červených seznamech, ne v tom světovém, ale když se dělají třeba národní červené seznamy, tak ještě existuje kategorie RE, regionálně vyhynutý, Regionally Extinct. V České republice, to asi každý zná, agentura ochrany přírody pečuje o to, abychom měli červené seznamy. V roce 2017 vyšly hned tři červené seznamy rostlin bezobratlých a obratlovců. Je to k dispozici i na webu. A tyto červené seznamy používají tuto kategorizaci druhů podle IUCN. Ale třeba u rostlin máme ještě takovou tu tradiční českou národní klasifikaci. Botanici říkají C1, C2, C3, čili druhy z červeného seznamu, C1 kriticky ohrožené, C2 silně ohrožené a C3 ohrožené. To je u nás tradiční, protože ty červené seznamy ohrožených druhů rostlin se začaly dělat strašně brzo. Doktor Holub publikoval ten první červený seznam v roce 1979 už a tehdy zdaleko, zdaleka tady tahle kategorizace podle IUCN nebyla ještě konsolidovaná, no a pak to tak jako tradičně v botanické veřejnosti zůstalo ale teprve v tom roce 2017 ve čtvrtém vydání vlastně červeného seznamu byly zavedeny i ty mezinárodní kategorie podle IUCN, takže výsledek je, že pro rostliny, ne pro živočichy, jenom pro rostliny, máme dvě kategorizace, jednak tady tuto, no tady máme ty NN a pak tu národní klasifikaci. A nevždy to ale sedí, jo, že by to bylo jasně převoditelné, že CR by znamenalo podle IUCN, CR by znamenalo v té národní C1 a tak dál. To tak není. Je to tak v řadě případů, ale stoprocentní překryv tam není. Tady vidíme, že máme nějaké C1, C2 a všechno je to podle IUCN EN. Protože podle IUCN se musí používat určitá kritéria, která musí ten druh splňovat, aby byl zařazen do dané kategorie. Zatímco ta národní klasifikace u rostlin byla dělaná tak, že odborník, který měl velké znalosti o rostlinách, prostě si řekl, tohle je subjektivně, to posoudil, tohle je víc ohrožené než tohle, ale už tam nebyla dokumentace těmi kritérií a když se použijí kritéria, tak to může být jinak. To by byly druhy. A teď se podíváme na ty biotopy a ekosystémy, jak se hodnotí do červených seznamů. Začnu tou terminologií. Mluvíme u nás většinou o červených seznamech biotopů a biotop pro tyto účely je v podstatě totéž, co přírodní stanoviště nebo stanoviště v angličtině habitat a je to víceméně totéž, co IUCN nazývá. Ekosystém. Ty biotopy ale taky mají dvojí význam. Prvním významem slova biotop v tomto kontextu je, že je to vstažené k určitému druhu rostliny nebo živočícha. Je to v podstatě prostředí, ve kterém se ten konkrétní druh vyskytuje, a dá se říct, že je to skoro totožné vznikou toho druhu. Zatímco druhá možnost, jak to chápat, ty biotopy a jak se chápou, v Evropské směrnici o stanovištích například i v těchto červených seznamech IUCN je, že biotop je typ ekosystému. Je to nějaký typ prostředí, jo? vlhká louka, borový les nebo, nebo něco takového. A nevztahuje se to už k jednomu konkrétnímu druhu rostliny nebo živočícha. Vychází to z předpokladu, že když definujeme nějaké typy, biotopu, ekosystému, stanovišť, jak chceme, tomu můžeme říkat, tak a, a, klasifikujeme je do těch kategorií ohrožení, tak tím potom v rámci těch biotopů už chráníme všechny organismy, které tam žijou, včetně těch, které jsou málo poznané. No, třeba mikroorganismy, houby a podobně, které prostě běžně ani nevidíme, celá ta skupina je málo známá. Takže vlastně ochranou toho biotopu implicitně chráníme i tu biodiverzitu, která je na ten biotop vázaná. Český zákon o ochraně přírody a krajiny, tak termín biotop zná a používá ho. Jo, už před 30 lety ten biotop, ten termín byl součástí e, zákona, a 114 ho používá právě v tom prvním smyslu, vždycky ve vztahu ke konkrétním rostlinám nebo živočichům. Jo? Takže tady se musí zabránit tomu, aby docházelo, já nevím, k nadměrnému úhynu, rostlin, živočichů a tak dále, nebo ničení jejich biotopů, vždycky ve vztahu k tomu danému druhu a tak dál. na dalších místech v zákoně to najdete taky v tomhle kontextu. Takže ten zákon je zaměřen hodně na druhovou ochranu, ale byl moderní ve své době tím, že nechránil jenom ty druhy, ale definoval, že musí být chráněny i ty jejich biotopy. Ale teď co jsou to ty biotopy? Toto je směrnice o stanovištích. Evropská směrnice, známá jako Habitats Directive, která z hodou okolností byla vydána ve stejném roce jako náš zákon o ochraně přírody 1992, a ta používá ten druhý způsob vymezení biotopů, čili biotop je nějaký typ ekosystému, typ přírodního stanoviště. A ve směrnici o stanovištích máte přílohu, příloha jedna je seznam přírodních stanovišť, jejich ochrana je. V zájmu společenství. Takže tady máte jo, NX1 a, a hned už jsou tady vyjmenovány ty jednotlivé typy přírodních stanovišť. Samozřejmě existuje český překlad. My jsme před víc než 20 lety byli agenturou ochrany přírody a krajiny požádáni o to, abychom vytvořili klasifikaci biotopů pro území České republiky, která by mohla být právě použitá pro interpretaci té Evropské směrnice o stanovištích, protože tehdy jsme se připravovali na vstup Česka do Evropské unie a bylo potřeba sladit, harmonizovat, jak se říkalo, naši legislativu a k tomu samozřejmě bylo potřeba říct, které z těch biotopů v té Evropské směrnici se u nás vyskytují. To byl první úkol. A druhý úkol je nějak popsat a definovat, aby ty biotopy byly snadno poznatelné víceméně pro každého, kdo nějak se pohybuje v ochraně přírody. Ty biotopy evropské jsou dost definovány pomocí rostlinných společenství. Jsou tam sice biotopy, které jsou abiotické, pak jsou tam biotopy mořské, které se nás teda netýkají, ale terestrické biotopy z velké části jsou definovány přes rostlinná společenstva, a proto to v podstatě jsme dělali s kolektivem rostlinných ekologů nebo fitocenologů. No a o deset let později potom IUCN si uvědomilo, že Kromě těch červených seznamů pro druhy je potřeba dělat také červené seznamy pro ekosystémy nebo biotopy. Jo, a tak v podstatě 20 let poté, co Evropská unie měla tady tenhle ten progresivní zákon, tuto směrnici, tak IUCN vydalo v tomto článku, vyšel před 12, 11 lety, vydalo metodiku, jak hodnotit typy ekosystémů pro červené seznamy. K tomu potom vyšla ještě podrobnější metodika, kde je to podrobně popsané, kde jsou různé příklady, nějaký biotop, kolem toho nějaká story, jak je ohrožený a tak dále. A je tam Diskutováno, jestli ten biotop by měl být klasifikován tak nebo tak a proč. Takže tam se člověk dočte víc metodice, ale když se podíváme na kategorie, jo, a předtím jsem ukazoval kategorie ohrožení pro druhy, a toto teď jsou kategorie ohrožení pro ekosystémy nebo biotopy, obě podle IUCN, a vidíte, že je to prakticky stejné až na to, že tady tahle horní kategorie, je ta černá, to ta je tam jenom jedna a nejmenuje se vymřelý extinct, protože říkat, že biotop je vymřelý, je nesmysl i anglicky, takže se tomu říká CO jako collapsed, čili zaniklý. Jo? Ale jinak je ta stupnice úplně stejná. A jak se to hodnotí? Teď se podíváme na tu metodiku napřed, abyste měli představu o tom, jak se vlastně došlo k tomu, že něco je kriticky ohrožené a něco je jenom zranitelné. A potom se podíváme na ty jednotlivé červené seznamy. IUCN v té metodice používá pět skupin kategorií nebo kritérií. Ta kritéria jsou jednak kvantitativní ústup ekosystému, že se zmenšuje plocha, kterou ten ekosystém zabírá na zemském povrchu. Potom, že má omezené geografické rozšíření, to je logické, protože i když třeba se tomu ekosystému nic neděje, nezhoršuje, neustupuje, nezhoršuje se jeho kvalita nijak, tak když je rozšířený na malé ploše, z přirozených důvodů, protože nikdy nebyl na velké ploše, tak jenom to, že je na malé ploše, tak ho vystavuje většímu riziku zániku, protože může se tam někde v tom malém území objevit ohrožující faktor, který prostě způsobí, že ten biotop nějakým způsobem zanikne nebo bude výrazně zhoršena jeho kvalita. Potom jsou dvě kritéria zhoršování kvality, jednak zhoršování abiotické kvality a jedna zhoršování biotické kvality. To je někdy dost těžko odlišit, ale v té metodice to tak je. No a potom poslední kritérium, které se používá hodně zřídka, protože nejsou data, to je existence nějaké kvantitativní analýzy možného vymizení ekosystému, ale tam jsou ta pravidla dost striktní, že to musí být opravdu kvantitativní, vědecky zpracovaná analýza, která vám předpoví, že daný biotop s takovou a takovou kvantifikovanou pravděpodobností do tolika a tolika let na daném území vymizí. Jo, tak to jako nemáme většinou, takže tady kritérium se nepoužívá. Teď se podíváme podrobněji na jednotlivá kritéria. První tedy kritérium A, je ten kvantitativní ústup biotopu. A e, ta kritéria se ještě používají e, s o, vazbou na e, časová období, jo, protože e, samozřejmě ústup za pět let je něco jiného než ústup za 50 let. Takže se používají tři kritéria. Jednak nedávný ústup, to je posledních 50 let. Jo, hodnotí se, jak biotop ustoupil v posledních 50 letech další A2 se dál dělí, ale je to budoucí ústup, kdy předpokládáme, že bio to bude ustupovat, když víme, že se bude oteplovat třeba klima, tak je jasné, že biotopy sněhových vyležísek budou ustupovat. To se dá kvantifikovat. Takže můžeme odhadnout i do budoucnosti. A e, případně se to může dělat tak, že se vezme období 50 let, které zahrnují nějaké období před dneškem a nějaké období do budoucna. Jo? Takže můžu říct, že mezi lety 2000 a 2050 tento biotop bude ustupovat nebo už ustupuje. No a třetí je historický ústup za posledních zhruba 250 let, čili od druhé poloviny 18. století, tedy od období před začátkem průmyslové revoluce v Evropě a před významným vlivem těch zámořských kolonizací na jiných kontinentech. A to se v Evropě dá jako říct těžko o většině biotopů. I když máme pořád lepší a lepší historická data, můžeme zhruba říct, jak biotop ustupoval v závislosti třeba na datech z vojenského mapování z druhé poloviny 18. století. To se pro některé biotopy dá odhadnout, pro některé naprostou většinu, teda samozřejmě ne. No a teď se to kvantifikuje. Takže jestliže biotop ustoupil na 80 nebo více procentech své rozlohy před těmi 50 lety, tak se hodnotí jako kriticky ohrožený. Jestliže ustoupil na víc než 50 procentech, tak je silně ohrožený. Víc než na 30 procentech, tak je zranitelný. No a pro ty téměř ohrožené, tam to IUCN nedefinuje. My jsme si to pro účely Evropského červeného seznamu definovali, že je to ústup na 25 až 30 Pro ústup za těch posledních 250 let jsou ta kritéria ještě trošku striktnější, musí ustoupit na víc než 90 že jo, za je to další časové období, aby byl hodnocen jako kriticky ohrožený. Teď máme to kritérium B, omezené geografické rozšíření. A omezené geografické rozšíření může být dvojího druhu. Těm dvěma druhům se říká rozsah areálu a hojnost výskytu. Já to vysvětlím na těchto obrázcích, což jsou příklady některých biotopů. Takže rozsah areálu anglicky se označuje s kratkou EO, EOO, EOO Extent of occurrence, čili rozsah areálu. Rozsah areálu získáme, když vezmeme všechny výskyty biotopu a obtáhneme ty krajní výskyty takovýmhle mnohoúhelníkem, který je všude konvexní. Jo, není tam žádný zářez do prostředka, takhle se to obtáhne. Řeknete si, to je divný, že jo, takovýhle areál prostě, toto jsou vrchoviště z klečí, jsou u nás v Krkonoších, krušných horách, na Šumavě a, a, a tak dál. A ve středních Čechách vůbec nejsou, ale střední Čechy patří do toho rozsahu areálu. A to se tedy spočítá, zjistí se, že to je 37 000 km čtverečních tohle území a to se použije jako to kritérium. Ta logika je v tom, že... Když má nějaký biotop hodně velký areál, tak ty krajní body jsou hodně daleko od sebe. A jestliže někde začne působit nějaký negativní vliv, tak při velkém areálu je větší šance, že v určité jiné části toho areálu ten negativní vliv působit nebude. Takže tyto, vřesově, tyto tato, tato vrchoviště jsou ohrožena třeba atmosférickým spadem dusíku. Který, jak víme, je mnohem větší v severní části České republiky než v jižní části České republiky. Jo, a díky tomu, ten biotop prostě, protože má velký areál a ten ohrožující vliv zasáhl jenom jeho jednu část, tak tolik ohrožený není. Naproti tomu panonské růbohabřiny, ty mají menší rozsah areálu, ty se vyskytují jenom na jižní Moravě. Jo, kdyby byla jedna tady v Českém středohoří, tak už je to jiná. Ale není, takže mají takovýhle rozsah areálu. Druhé kritérium se označuje jako area of occupancy, AOO, česky říkáme hojnost výskytu. A to se počítá tak, že se jednoduše vezme počet čtverců 10 x 10 km, které obsahují aspoň jeden výskyt toho biotopu. Takže když srovnáme, Tyto dva biotopy, tak z hlediska toho prvního kritéria rozsahu areálu, vrchoviště sklečí vedou, jo, mají mnohem větší rozsah areálu, ale pokud vezmeme ten tu hojnost výskytu, tu okupanci toho, té plochy, tak vedou panonské důbohabřiny, protože ty obsahují nebo obsazují 54 čtverců, zatímco vrchoviště sklečí jenom 41 na území České republiky. Jo? Takže vlastně ta hojnost, když se vezme z hlediska různých kritérií, tak je pro tyhle ty biotopy různá. No a to se teď, když se vrátím, to se teď hodnotí tak, že to EOO, to první kritérium v rozsah areálu, tak jestliže areál menší než 2000 km, tak je to biotop kriticky ohrožený, méně než 20 000 ohrožený, zranitelný méně než 50 tisíc. A tady už se dostáváme do ploch, které jsou v podstatě stejně velké jako území České republiky. Jo, takže kdybychom to brali striktně. Tak všechny biotopy na území České republiky, prostě, protože je to malinká Česká republika jsou e, aspoň te, v té kategorii NT. Jo? Nic není málo dotčené. Ale aby to tak nebylo tak vždycky je tady nějaké a zároveň, že musí současně docházet ke zmenšování plochy biotopu nebo ke zhoršování abiotických vlastností prostředí. Ono totiž můžete namítnout, tohle to vzniklo, že oni to udělali ten světový tým toho IUCN původně pro hodnocení biotopů na celém světě. Takže tam nějakých 100 000 čtverečních kilometrů toho si nikdo nevšimne. Ale jestliže to děláme v té národní úrovni, tak už nás to zajímá. Já jsem to konzultoval s hlavním autorem té metodiky IUCN a on jako dost argumentoval, protože i v v tom Národním měřítku bychom to měli zachovat, i když pořád ještě neexistovala národní metodika pro červené seznamy biotopů. A to proto, že my to skutečně hodnotíme jako riziko zániku území na tom zkoumaném území, v tomhle případě Česká republika. A jestliže je Česká republika malá, tak i to riziko zániku biotopů na celém tom daném území je prostě větší, protože to území je malé. Jo. Čili z hlediska těch regionálních červených seznamů, čím menší území, tak tím víc z hlediska toho území je každý biotop ohrožený, což má jistou logiku. Kritérium B2, to je hodnocení toho, té hojnosti výskytu a tam se bere, jestliže, jestli ty čtverce, ve kterých se vyskytuje ten biotop, jsou dva nebo jich do 20, nebo do 50, nebo do 100. No, tak to už se vejdeme do toho. Tady jenom podotýkám, že jsou to čtverce 10x10 km podle metodiky IUCN, ne ty čtverce, co se používají při síťovém mapování flory a fauny, 6x10 minut, čili nějakých, kolik je to, 5,5x6 km zhruba. Teď třetí kritérium, třetí a čtvrté, to vezmu dohromady, protože tam je to hodně podobné, to je zhoršování těch abiotických nebo biotických kvalit toho biotopu, zhoršování a biotických kvalit je, dejme tomu, znečišťování, eutrofizace kvůli spadu dusíku. Zhoršování biotických kvalit může být ústup nějakých charakteristických nebo ohrožených druhů toho biotopu, může to být šíření invazních druhů, může to být vzrůst dominance některých druhů na úkor druhů jiných. No a tady už máme takovou složitější situaci, že musíme jednak hodnotit kvantitativně to ohrožení jak silné teda to ohrožení, to zhoršování kvality, čili kolik procent kvality jakoby zaniklo, ať už je definovaná jakoliv, ale taky na kolika procentech plochy toho biotopu, protože může dojít k tomu, že na malé části toho biotopu se zhorší kvalita o 90% a na většině plochy zůstane ta kvalita úplně stejná. Což samozřejmě je potřeba nějak reflektovat a vážit to dohromady. Takže tady jsou takové komplikované věty, komplikovaná kritéria, že pro hodnocení do kriticky ohrožených tak se musí všech ta kvalita zhoršit na víc než 80% nebo pardon, musí se zvýšit víc než o 80 a na víc než 80% plochy. Pro ohrožené, tak tady je to nejkomplikovanější. Musí to být střední zhoršení jo, nad 50%, na víc než 80% plochy, nebo silné zhoršení o víc než 80% na 50% plochy. A tady máme zase jo, ještě horší. Zhoršení 30% na 80% plochy, nebo 50% na 50% plochy, nebo... 80% na 30% těch plochy. Prostě my jsme si to nakreslili takhle do grafu, když jsme to dělali, abychom se v tom vyznali, že tady máme takhle snížení té kvality biotopu. Plocha, nebo tady máme míru snížení kvality, takže když dojde k snížení kvality o 80%, tak jsme tady a plocha. Když je to na víc než 80% těch plochy toho biotopu, tak jsme tady. Toto je těch 80-80, bude to kriticky ohrožené. Tady jsme na těch, v těch oranžových, to je, že budeme mít biotop v kategorii ohrožených a tak dále. Takže to je jen jako pro ilustraci, jak se to dělá. Pak je tam ještě to kritérium E to jsem už zmínil, že tam musí být nějaká kvantitativní analýza, která vám řekne na základě vědeckých dat, že ten biotop má velké riziko zániku do určité doby. Teď se podíváme na evropský červený seznam biotopů, jak vznikl a co vlastně obsahuje, protože to se nás týká jako evropský stát a členský stát Evropské unie. Je to projekt, který byl publikován, jehož výsledky byly publikovány v roce 2016 ve dvou brožurách. První brožura se týkala výhradně mořských biotopů, druhá se týkala výhradně terestrických, včetně sladkovodních biotopů. Takže vzhledem k tomu, že jsme u nás v Česku, tak se budu zabývat jenom tou nemořskou částí. Najdete to na webových stránkách přímo Evropské komise. Stačí, když si zadáte European Red List of Habitats a Google vám to najde. Dostanete se tady na tuto stránku, jo, kde jsou ty kakosty lesní tady. A dole si můžete stáhnout obě ty brožury v PDF formátu. A ten projekt byl tedy financován Evropskou komisí. Hodnocení probíhalo. V letech 2013 a 2016 koordinovala to Altera, nizozemská soukromá firma, která se zabývá řešením různých projektů ochrany přírody spolu s IUCN a pracovala na tom skupina expertů, hlavně skupina expertů z naší mezinárodní pracovní skupiny European Vegetation Survey, Evropský přehled vegetace, čili takové združení víceméně fitocenologů a biotopových expertů z různých evropských zemí. Hodnocené území je tady, byla to Evropská unie tehdejší ještě z Británií a potom země jako je Norsko, Island, západní Balkán a Švýcarsko. Výsledky jsou zde. To jsou poměry procenta biotopů, které byly zahrnuty do těch jednotlivých kategorií. A může vás překvapit že do kategorie kriticky ohrožených byly zařazeny jenom 2% čili celkem čtyři biotopy z hodnocených 233 terestrických biotopů. Jo, toto je jenom pro terestrické biotopy, ty mořské neukazují. Proč? Protože když se vezme území celé Evropy, tak je relativně málo pravděpodobné, že nějaký biotop by vymizel na území opravdu celé Evropy. Protože někde na něj můžou působit ohrožující vlivy, dost silně třeba, ale jinde zase ne. Takže jestliže u nás jako v temperátní zóně nebo ve střední Evropě máme problém třeba s rašeliništi, že nám mizí rašeliniště z krajiny, no zajďte si do Skandinávie, že jo, a zjistíte, že když se bere území jako Evropa, tak tyto biotopy vlastně ohrožené nejsou. Stejně tak u nás dochází k zarůstání teplomilných doubrav, že se tam šíří habr, mezofilizuje se to, jo, žerou to kopitníci a tak dále ale v Jižní Evropě všude teplomilné doubravy pořád jsou, šíří se na opuštěné pozemky a tak. Čili z hlediska Evropy je to tak, opravdu. Akorát, že z hlediska České republiky nám to potom úplně jako nepomůže a nedává nám to úplně nejlepší obraz o tom, které biotopy jsou u nás vlastně hodnocené. Tak když to tak jako zhrneme, tak jedna třetina biotopů patří do těch obecně ohrožených kategorií, do těch tří a dvě třetiny jsou buď mimo obecně ohrožené kategorie nebo tam chyběly údaje, takže jsme to nehodnotili těch brožurách potom najdete takovéhle tabulky, seznam těch 233 nebo kolika biotopů a u každého biotopu je to výsledné hodnocení jednak pro Evropskou unii a jednak pro tu širší Evropu. A pak jsou zde uvedena rozhodující kritéria, jak jsem to tam ukazoval, jo? a zmenšování plochy, CD, zmenšování kvality a tak podobně. Na co se neví a na co lidi zapomínají a co je úplně výborný zdroj informací pro biotopy na úrovni Evropy, tak jsou tam takzvané fact sheets, čili nějaké materiály zpracované pro každý jednotlivý biotop. To si můžete stáhnout na té webové stránce, co jsem ukázal. Je to tam jako schované dole v nějaké takové nabídce. A tam máte pro všech těch víc než 500 biotopů, mořských i terestrických, pro každý asi 10-12 stránek popis toho biotopu, mapa rozšíření, nějaké fotky, hodnocení všech kritérií, druhy, typické druhy, které ten biotop charakterizují a tak dál. Čili pokud hledáte informace o biotopech na úrovni Evropy, tak je to tady, akorát je to tam fakt jako beznadějně skryté, tak to říkám, aby to každý věděl, protože když by to nevěděl předem, tak by to většinou nenašel. Jen tak pro zajímavost, které jsou ty kriticky ohrožené druhy, to jsou Tyhle čtyři a oni docela pěkně charakterizují nebo ukazují použití těch různých kritérií. Tak kriticky ohrožené v Evropě jsou například rašeliniště typu PALZA. To jsou takovéhle kopečky. Když jste byli prostě někde v Tajze nebo Tundře v severní Skandinávii, tak jste to mohli vidět. To jsou rašeliné kopečky, ve kterých je ledová čočka. Jo, a ten kopeček vlastně, e, se zvedá nad okolní krajinu s minerotrofním rašeliništěm právě proto, že je tam ta ledová čočka. No a teď máme ty predikce rostoucího klimatu v arktické zóně víc než kdekoliv jinde. Takže podle těch predikcí, a tady jsme měli k dispozici tu kvantitativní analýzu, tak se opravdu dá říct, že tento biotop zhruba do tolika a tolika let v Evropě zanikne, protože ty ledové čočky se rozpustí a celé se to takhle propadne a e, smísí se to s tím minerotrofním rašeliništěm v okolí. Další biotop, který se z hodou okolností vyskytuje i na našem území a s hodou okolností jsme je taky vyhodnotili jako kriticky ohrožený, jsou panonské a pontické písečné stepy. Ty jsou ohrožené podle kritéria A3. A je to zmenšování plochy a trojka, to je za těch posledních 250 let. A tam jsme to náhodou věděli, protože Maďaři kde že v, tento biotop v hodnoceném území se vyskytoval převážně v Maďarsku. 90 možná původní plochy toho biotopu bylo v Maďarsku, v Národním parku Kiškunšák, asi znáte a podobně. Tak Maďaři měli k dispozici velmi podrobná historická data, která ukazovala, jak byly tyhle písečné stepy rozšířené v první polovině 19. století. A ví se, kde jsou dneska poslední zbytky. Takže se ví, že tento biotop za těch posledních 250 let skutečně zanikl na víc než 90% své původní rozlohy. Další biotop horské suché trávníky na kyselých půdách na ostrově Madeira. Tak Madeira je malá. Jo, ta horská část, kde jsou ty trávníky, tak je úplně malinká. Takže tam máme hodnocení na základě těch kritérií B2, B3. Je to strašně malinké a zhoršuje se tam kvalita, takže je to kriticky ohrožené. No a poslední hemiboreální a boreální lesní pastviny a louky. Taková ta rozvolněná krajina, ve které se pásl dobytek, domácí zvířata, v podstatě v lese, ten les se kvůli tomu rozvolnil a vznikla tam parkovitá krajina pastevní, v temperátní zóně máme ještě nějaké zbytky, v Mediteránu jsou to ty známé dehezy, těch je tam ještě hodně, ale v boreální zóně naprostá většina těchto biotopů během posledních 50 let zanikla a velmi se zhoršila jejich kvalita, protože se tam na ty otevřené prostory začaly šířit dřeviny a zarůstá to, jak se nepase v lese dneska. Tak to jen tak pro ukázku, jaké jsou ohrožené biotopy, kriticky ohrožené v Evropě. Když se na to podíváme po formačních skupinách biotopů, kde máme nejvíc biotopů ohrožených, jo, formační skupiny podle klasifikace EUNIS, podle té Evropské klasifikace biotopů máme pobřežní, sladkovodní, rašelinští, travinné, křoviné, lesní a řídká vegetace, to znamená vegetace sutí, skal, nějakých vulkanických substrátů nebo kolem ledovců na ledovcových předpolích v Evropě a tak. Takže nejvíc ohrožené, Tady máme pro Evropskou unii a pro tu rozšířenou část, to teď, když tam není Británie, tak v podstatě už to neplatí, ale nejvíc ohrožená jsou rašeliniště, tam je nejvíc biotopů, které jsou ohrožené. Potom na dalším místě jsou sladkovodní, pobřežní a traviné biotopy. No a biotopy lesní, křoviné ne tak moc. Nebo není jich tolik, které by byly ohrožené. Lesy, křoviny jsou na tom relativně dobře, i ta řídká vegetace. To byl červený seznam biotopů Evropy. A teď se dostávám k tomu českému červenému seznamu biotopů. První věc je, proč je potřebujeme, když máme ten evropský červený seznam. Já už jsem to trošku řekl, ale je tam víc důvodů. Jednak ty jednotky evropských biotopů jsou mnohem širší než jednotky, které používáme v Česku. Pochopitelně, protože Evropa je velká, že jo, když tam měl být nějaký rozumný počet biotopů, tak samozřejmě se museli definovat šířej. Takže jestliže u nás děláme mapování biotopů, vycházíme z toho, tak prostě jsou to jiné jednotky, jsou širší a nemůžeme to na našem území používat. Není to úplně snadno převoditelné na data, která máme u nás. Potom druhá věc, zadání Evropské komise, které bylo jednoznačné a na kterém trvali, i když jsme argumentovali, že to není ideální, bylo, že v tom Evropském červeném seznamu musí být jedno hodnocení pro každý biotop pro celou Evropu. Že nešlo dělat regionální hodnocení, že bychom řekli, tento biotop rašeliniště je bez ohrožení v severní Evropě a silně ohrožený v temperátní Evropě. Nic takového tam nemělo být. Takže to tam není. A všichni víme, že míra ohrožení je různá v různých částech Evropy. Takže pokud jako máme používat zase tuto klasifikaci na našem relativně malém území, tak samozřejmě si to musíme přizpůsobit. No a další věc, ty široce vymezené evropské biotopy, tak mohou zahrnovat podtypy které jsou třeba kriticky ohrožené a jiné typy, které ohrožené nejsou. Jo? A z toho důvodu zase e, může dojít k tomu, že e, máme na našem území biotop, který víme, že je ohrožený, ale někdo může proti nám argumentovat, ale koukni na ten evropský červený seznam, tam se píše, že ohrožený není. Jo? Příklad, já nevím, teplomilné doubravy, že jo, zase v té jižní Evropě různé typy naprosto bez ohrožení a u nás máme, dejme tomu, ty panonské teplomilné doubravy na Spraši nebo na Písku na Jižní Moravě, které prakticky zmizely, ty, hlavně ty Sprašové, protože to zarostly habry, že jo, jak se převedly ty původní pařeziny na nepravé kmenoviny a u nás to zaniká. Čili my si musíme opravdu definovat to, co má smysl definovat na našem území a pak k tomu doplnit ty kategorie ohrožení. Takže hned po tom, co vyšel ten Evropský červený seznam, tak mě navštívili kolegové z ochrany přírody, z agentury ochrany přírody, kteří si byli vědomí, dobře vědomí tohoto nebezpečí a požádali, jestli by nešlo udělat něco podobného i pro Českou republiku, tak jsme se domluvili a pustili jsme se do toho. Jako základ jsme použili klasifikaci biotopů podle druhého vydání katalogu biotopů České republiky z roku 2010, protože to je základ legendy pro mapování biotopů České republiky. A hodnotili jsme 157 typů a podtypů biotopů, které jsou uvedeny v tom katalogu a pracovali jsme tou metodikou IUCN, jo? čili národní biotopy, ale metodika hodnocení mezinárodní podle IUCN. A Výsledky vyšly na dvakrát. Prvně jsme to publikovali v kratší verzi v mezinárodním časopise, protože jsme si to chtěli nechat zrecenzovat od autorů metodiky IUCN, aby to prošlo jako takovou nějakou palbou, protože my jsme vlastně byli úplně jedna z prvních zemí která podle metodiky IUCN udělala červený seznam. Jsou čtyři další země, nebo tři jiné země, které to měly dřív než my, a to je Finsko, Norsko a Švýcarsko. A ten náš vlastně byl publikovaný jako čtvrtý. No a když to prošlo teda tím, tím, mezinárodním oponentním řízení a vyšlo to v angličtině, a UCN o tom měla jako dost zájem, jo, že to byla jedna z prvních aplikací té její metodiky na národní úrovni, tak jsme to vydali v té sérii e, Příroda, sborníku Příroda, které vydává Agentura ochrany přírody a krajiny v roce 2020. Jak jsme postupovali při tom hodnocení? No, Využívali jsme nějaká data. že? Jo? Když se tam má hodnotit ta, ten rozsah areálu a hojnost výskytu a taky kvantitativní ústup, tak je nejlepší vzít data z agenturní databáze, o kterých tady pan kolega referoval z vrstvy mapování biotopů, udělat na tom různé statistiky, přitom jsme to taky hodně korigovali, no, aby se odstranily chyby, co se tam různě dostali a na základě toho víceméně se vytvořily podklady pro to kritérium B, pro tu hojnost výskytu. Jenže říct, na kolika procentech rozlohy daný biotop ustoupil za posledních 50 let, to není vůbec jednoduché, to nikdo neví prostě. Na to nejsou data, před 50 lety se nedělalo žádné mapování, my to prostě nevíme. Takže můžeme se domnívat o některých biotopech, že to bylo tak. Jo. Můžeme zkoumat historická data, různé lokální geobotanické mapy, ale pro celé území České republiky to fakt nevíme. Stejně tak a ještě hůř, zhoršování biotické nebo abiotické kvality. To se jednak špatně kvantifikuje a jednak opravdu jako mít to pro tyhle biotopy za posledních 50 let, když před 25 lety klasifikace biotopy to vůbec neexistovala, jo, data byla říčí, tak to taky nešlo. Takže jsme zvolili metodiku, která se v takovýchhle situacích, kdy nejsou k dispozici data, běžně používá a je publikovaná že, jako metodika v různých vědeckých časopisech, že se prostě zeptáme expertů, co si o tom myslí, aby udělali odhady. A důležité je, že těch expertů musí být víc, aby ty odhady nedělal jeden. A to se potom dá dohromady. Ty odhady jo, podle strukturovaného dotazníku odhady expertů se dají dohromady. Podíváme se na ta čísla, ale neprůměrujeme to. Napřed se podíváme, jestli některý z těch expertů neudělal úplně jiný odhad, než všichni ostatní. Jo, to jsou zajímavé situace. Často je to tak, že prostě si spletl buňku v tom Excelovém sešitě že jo, a klikl to vedle. To je možná nejčastější. Jindy měl nějaký jako jiný názor, podložený uh, určitou úvahou, ale špatnou. No a jindy to může být, a to je nejzajímavější situace, kdy v podstatě mezi těmi mnoha experty ten jeden si uvědomoval nějakou věc, na kterou všichni ostatní, protože že všichni žijeme v nějakém mainstreamu i v rámci jako hodnocení biotopů, na kterou všichni ostatní zapomněli. A teď bylo teda důležité, aby vlastně ty odhady těch expertů někdo vzal, srovnal je. A když tam takovéhle věci našel, tak aby se zeptal toho původního experta, jo, tady se lišíš od ostatních, myslíš to vážně a pokud jo, tak proč? Takže byly takovéhle diskuze, tohle dělali garanti jednotlivých skupin biotopů, jako jeden byl garant skupiny lesů, garant skupiny křovin, garant skupiny rašeliniš a tak dál. Takže to se takhle hodnotilo v rámci osmi formačních skupin. Pak ti garanti eh, odevzdali ty výsledky editorovi, což jsem tak fungoval já. Že já jsem se na to ještě podíval, jestli oni neměli v rámci těch skupin nějaké odlišné přístupy jako celé systémově. To jsme ještě prodiskutovali no a na základě toho vznikla tahle klasifikace. Takže je to kombinace, použití nějakých tvrdých dat tam, kde jsou k dispozici, s expertním odhadem, kde ta tvrdá data k dispozici nejsou. No a pak tam jsou takovéhle tabulky, ty jsou publikované v té brožuře, co vydala AOPK, kde máme biotopy na řádcích, ve sloupečcích jsou ta různá kritéria a tam teď platí, že jo, podle různých kritérií může ten biotop dostat různou známku. Někdy dostane červenou, že by byl kriticky ohrožený, jindy dostane NT, jako near threatened, to je ohrožený. A tam vždycky podle metodiky IUCN rozhoduje ta známka, která indikuje největší ohrožení. Takže můžete to mít zelené všude a když je tam jednou ta červená, tak to bude biotop kriticky ohrožený. Dopadlo to takhle. Tady máme počty biotopů v různých kategoriích ohrožení. a vidíte, když srovnáme počet biotopů v těch třech obecně ohrožených kategoriích, kriticky ohrožené, ohrožené a zranitelné. Tak dohromady je to zhruba stejně jako v těch zelených kategoriích, těch které nejsou obecně ohrožené. Nehodnotili se biotopy antropogení, že tam nepředpokládáme nějak ohrožení, když může být samozřejmě, ale ochranářsky nás to často netrápí. To jsou ta X -ka podle katalogu biotopů, kdo se s tou klasifikací setkáváte. No a pak jsme tam ještě dali tak jako spíš zajímavost pro média, dva biotopy, které vymizely na našem území, to se sice vidí, ale řekli jsme si, že by bylo hezké to tam mít jako takové memento, že biotop může zaniknout. To jsou zejména slaniska se sukulentními halofity, která na našem území zmizela, vymizela v 70. letech minulého století. Když se podíváme na rozložení kategorií ohrožení v různých formačních skupinách biotopů, Jo, tak tady máme na řádcích vždycky ty formační skupiny, vodní biotopy, mokřadní, rašelniční a tak dál. A tady do 100 je poměr těch jako úzce definovaných biotopů, které padají do jednotlivých kategorií. No A z toho vidíte, CR kriticky ohrožené, oranžové ohrožené, tak tady vidíte, že nejvíc ohrožené jsou i na našem území rašelniční biotopy a hned za nimi mokřadní biotopy. Jo, tam je ten podíl 50 i víc procentní jenom těchto dvou kategorií. Naproti tomu, kdybychom se podívali třeba na biotopy skal a sutí, tak tam je ohrožení hodně malé, tam nemáme žádné kriticky ohrožené ani silně ohrožené biotopy. Málo jsou ohrožené i křoviné biotopy, i když tam je dost těch ohrožených. Relativně málo i lesní biotopy. A taková jako zajímavá situace u alpinských biotopů, kde máme z jedné strany relativně hodně těch kriticky ohrožených a z druhé strany strašně moc těch málo dotčených. Proč asi? Kdo to ví? protože jich málo, jasně, je jich málo. Jo? Nemáme prostě žádnou velkou rozlohu alpinského bezlesí u nás a z toho důvodu u každého biotopu alpinského bezlesí, ze samé podstaty, že je alpinský a že, že máme toho alpinského bezlesí strašně málo, tak hned to indikuje, že by mohl být kriticky ohrožený a teď je v té metodice IUCN jako problém toho dodatkového kategorie, toho dodatkového kritéria, jestli se tam kvalita nebo plocha zmenšuje, nebo ne a to vede buď k jednomu extrému nebo k druhému. Čili tam jsme psali poznámky na IUCN, že tam vznikají tady tyhle ty problémy. No oni odpověděli tak, jako, že jsou si toho vědomí a budou na tom pracovat. No ale prostě ta metodika je taková. Tak to jenom, abychom věděli, jak to je. Tady jenom, která, která kritéria vedla k tomu, že biotop byl zařazen do té kategorie ohrožení, do které zařazen byl, No, takže tady máme ta Ačka červeně, to jsou ty plošné ústupy, no, takže velká část z nich byla řazená kvůli plošnému ústupu, buď za posledních 50 nebo posledních 250 let. To omezené geografické rozšíření tam je hodně pod kritérií a zhoršování kvality hlavně za posledních 50 let. Jo, ale vidíte, že všechna ta kritéria se uplatnila relativně podobně. Pak jsme si dali tu práci a vymapovali jsme takzvaný index červeného seznamu. To je takový jednoduchý arbitrární index, který používá IUCN pro hodnocení červených seznamů. Můžete to najít i na jejich stránkách, kde prostě mají červené seznamy. Oni to hodnotí v čase. Jo? Mají červený seznam z toho roku, z toho roku a z toho roku a ukazují, že index červeného seznamu je pořád horší a horší. A ten index. Je tím větší, čím větší je podíl ohrožených biotopů ze všech a váhu, větší váhu na tom indexu dostávají biotopy v těch uh, horších kategoriích ohrožených. Čili když je tam víc kriticky ohrožených, tak to má větší váhu, než uh, kdyby tam bylo. Uh, i hodně, ale byly to jenom zranitelné. Takže tady vidíte, že nejvíc ohrožených biotopů je v oblastech, kde jsou nějaké mokřady. Tady můžete stopovat víceméně to k řeky Labe i Moravy po jo, a Ostravská pánev, pak Třeboňsko. No, takže vlastně to, co jsem ukazoval předtím, že hodně e, je ohrožených mokřadních biotopů, rašeliništních a případně i vodních, tak to se odráží i na té mapě. No a kromě toho e, tady svítí Jižní Morava, kde samozřejmě jsou taky ty e, Nivy řek, ale pak tady máme i tu Pahorkatinu, kde je prostě hodně biotopů, které jsou panonské a které se vyskytují na našem území třeba jenom tam. A ustupují, takže to vlastně dělá tady tuhle tu červenou barvu na té jižní Moravě. Té brožuře, kterou vydalo AOPK červený seznam biotopů České republiky, tak pro všechny biotopy, které byly zařazeny do kategorií obecně ohrožených, tak najdete takovéhle zdůvodnění, jeden odstavec textu, který definuje, proč je ten biotop ohrožený, z jakého důvodu a e, najdete tam i ty mapy. Jsou to mapy e, odvozené z vrstvy mapování biotopů, ve kterých je ale vyznačen ten rozsah areálu, tady pro kostřavové trávníky písčin a e, ta hojnost výskytu, že zeleně jsou prostě vlastně ty čtverce 10x10, e, které e, obsahují výskyt toho biotopu. No a tady máme panonské stepní trávníky na písku, to je ten Kriticky ohrožený biotop v Evropě i u nás vyskytuje se jenom v prostoru lesa Doubrava nebo Důbrava na Horonínsku. Současně s tím hodnocením ohrožení podle kategorii IUCN jsme hodnotili taky typy ohrožení biotopů České republiky. Když se dělá. Ten reporting, to hlášení do Evropské komise jednou za 6 let o stavu biotopů na území České republiky, tak tam se musí hlásit pro různé biotopy, jaké typy ohrožení se v něm uplatňují. Jenže ten seznám. Já nevím, někteří s ním možná pracujete, znáte to, je takový dost nekonzistentní, že některé typy ohrožení se tam jako překrývají, jo, že stejné ohrožení máte dvakrát a tak dál. Takže my jsme to trošku, my jsme to převzali, jako takový standard, ale trošku jsme to upravili, abychom odstranili tady ty nekonzistence. A zase těch 17 expertů vyplňovalo velkou excelovou tabulku 40 typů ohrožení krát 157 biotopů. Každý teda vyplňoval jenom za ty biotopy, které znal, jo, aby nebyli nuceni se vyjadřovat k něčemu, v čem se necítili kompetentní. To by bylo spíš na škodu. A hodnotili, jestli. Daný ohrožující faktor ovlivňuje ten biotop silně, nebo středně, nebo málo, nebo vůbec, a nebo tam nepůsobí. No a tam jsme postupovali stejným způsobem, že jsme převzali od nich ta data, zkontrolovali jsme to a tak dál. A výsledkem je tato kategorizace ohrožení to nepřečtete, tak to zvětšíme. To jsou ty, které jsou nejvíc ohrožené, nebo, nebo to, jsou, to jsou ty faktory, které se uplatňují úplně nejvíc. A poměrně zajímavé je, že na prvním místě jako nejhorší faktor, který ohrožuje naše biotopy, je úplně přirozený přírodní proces, jo? A to je vývoj biocenózy a sukces. Což dává smysl, protože že jo, v téhle krajině se nějak hospodařilo. V období po druhé světové válce to hospodaření se úplně změnilo a začala tam probíhat sukcese, kterou my nechceme. A proto v podstatě jako ochranáři pořád musí zajišťovat sečení něčeho, pastvu, vyřezávání a podobně. Pořád bojujeme se sukcesí. To je nejvýznamnější ohrožující faktor pro nejvíc biotopů. Tady ty, jak je vysoká nebo široká, tady tahle úsečka, to závisí na tom, v kolika biotopech ten ohrožující faktor se vyskytuje a jak silně. je to zase kombinované. Na druhém místě atmosférický spad dusíku a na čtvrtém potom hnojení v zemědělství, čili eutrofizace, že se znečištění, že se prostě do ekosystému dostávají živiny, které tam nechcem a ty je mění. Ale ono to tak jako trošku souvisí zase s tou sukcesí. Jo? Když ten ekosystém se obohacuje o živiny, tak to tu sukcesi dál podněcuje. Pak další dva faktory, a to je zase zajímavé. Problematické původní druhy a invaze nepůvodních druhů. Problematické původní druhy experti hodnotili na třetím místě, zatímco invaze nepůvodních druhů až na šestém místě. Jo, což je zajímavé, že jo, když si to vezmeme, jak se straší těmi nepůvodními druhy, jako jo, škodí jo, ale některé teda. A, ale v podstatě větší problém je boj se třtinou a podobnými druhy, které jsou původní na našem území. Nikoli s těmi nepůvodními. Ale teď mluvím jenom o rostlinách. To se netýká živočichů. Tady se hodnotily rostliny. No. A potom další skupina faktorů souvisí s vodou. A to je právě to, proč je hodně typů mokřadů a rašeliní ohrožených. Jo. Změny hydrografických poměrů, vysychání z hydrologických důvodů a nedostatek srážek. No. Nevodné lesní hospodaření se umístilo až. Takhle na desátém místě přece týká jeho lesů. No, a když si to vezmeme po jednotlivých biotopech nebo po jednotlivých skupinách biotopů, tak provodní toky a nádrže hlavní ohrožující faktory změny hydrografických poměrů, intenzifikace rybničního hospodářství se často uvádí zazemňování kanálů, znečištění povrchových vod a vysýchání. U mokřadů a pobřežní vegetace na prvním místě už jsou ty vývoje biocenózy a sukcese, což ale zase může souviset se změnou hydrografických poměrů, protože když ten mokřad vysychá, tak to je zase faktor, který spustí sukcesy, že se tam budou šířit nějaké mezofilní dřeviny na místě, kde byl původně mokřad. Nedostatek srážek, že, jo, prostě, že je problém s vodou v mokřadech, to je jasné. Pro rašeliniště to je hodně podobné. Tady navíc atmosférický spadusíku, hlavně v Sudeckých rašeliništích a rašeliništích Krušných horách, kde jsou ty větší spady. Skály, sutě a jeskyně, to je taková zvláštní skupina biotopů. Samozřejmě jste viděli, že je jich mnohem méně řazeno mezi ty ohrožené, ale zase vývoj biocenózy a sukcese, jo, když někde byla nějaká suť prostě na stráně, protože se tam pásly ovečky nebo kozy, které tam naběhly a zadržovalo to a, a suť byla pořád pohyblivá, tak když tady tenhle management skončil, tak i na těch sutích dochází k sukcesi. No, horolezci tam jsou, ale a tak dál. Doli a lomy, jo, často na skále je vyhlídka, tak se to tam sešlapává, no a to jsou jako víceméně ojedinělé, ojedinělé faktory, které působí jenom na jednotlivé biotopy. Já jsem v, té, v tom evropském seznamu těch ohrožujících faktorů, je taky jeden ohrožující faktor sběr lesních plodů, co to jako je, jo? čemu to vadí, sběr lesních plodů, ať jako, lidi sbírají lesní plody, ale kolegové z agentury ochrany přírody to tam chtěli mít prostě proto, abychom ukázali, že to jako nevadí. No. Takže sběr lesních plodů z toho vyšel jako takový hodný ohrožující faktor. No a doly a lomy, tak to je jako hodně spíš z minulosti, jo, že, že nové lomy se otvíraly spíš v minulosti. Dneska je ten faktor jako ne tak hrozný, jako byl, ale pořád to tam vysí nad tím biotopem, samozřejmě jako potenciálně ohrožující faktor. Alpinské bezlesí, tak zase vývoj biocenózy a sukcese. My můžeme pozorovat, že v alpinských stupních našich pohoří dochází k zvyšování lesní hranice a podobně. Původně se tam páslo, je otázka, jak je to s původním bezlesí, bezlesím hrubým jeseníku na Králickém sněžníku, jestli je to opravdu nějaký alpinský stupeň a, a bylo to tam nebo spíš to bylo odlesněno kvůli pastvě. Dneska různé údaje ukazují spíš, že to bylo skutečně odlesněno a normálně by tam byl řídký les. Takže teď se to vrací do toho původního stavu a zarůstá to a my se s tím snažíme bojovat. V horách pochopitelně jsou vlivy toho znečištění, spady dusíku, kyselý dešť, byl hlavně v minulosti, ale ty důsledky se pořád tam projevují. Změny teplot člověk, jako když čte noviny, tak by řekl, že je to to nejhorší, co působí na naši biotu. Zatím to tak není, ale to neznamená, že to tak nebude v budoucnu. Sekundární trávníky a vřesoviště, no tak tady je to jasné, vývoj biocenózy po ukončení hospodaření, hnojení, že jo, když máme takovouhle stráň z hlaváčky a nad tím je samozřejmě takhle hned hnojené pole, tak tam nějaké splachy jsou, takže naštěstí se na mnoha lokalitách teď zavádějí ty ochranné pásy, že se to zatravní a funguje to jako takový buffer, aby se tam ty živiny škodlivé nedostávaly, Problematické původní druhy, ani ne tak invazní, jako ty původní třtina, ovsík a podobně. Křoviny, tak zase, jo, vývoj chybějící ochránářská opatření, tak kdo by se staral o křoví, ale e, některé křoviny samozřejmě jako si nějakou péči ochránářskou zasluhují. Tady máme e, problematické původní druhy, ale v křovinách, invaze nepůvodních druhů jsou na druhém místě, jako v jediném biotopu. A lesy? Tak tady máme to nevhodné lesní hospodaření na prvním místě. A vývoj biocenózy samozřejmě jako les je chápaný jako klimax, ale samozřejmě ty lesy, které u nás máme, tak byly v minulosti využívány hospodářsky, pásl se tam dobytek, byly to výmladkové lesy a podobně po polovině 20. století tady tohle to skončilo. Takže teď se mění druhové složení, dřív byly světlé, teď postupně stádnou, zapojují se a tak dál. Takže e, i v lesích jako sukcese je nepříjemný faktor. Spadu síku, no, že tam máme, že tam máme hodně zvěře, to víme. K čemu to je ten červený seznam? Je to jako hezké to mít, že jo, barvičky ke každému biotopu, to v katalogu biotopů nebylo, ale ono samozřejmě se tím dá různě argumentovat. Je teda pravda, že český zákon na ochranu přírody a krajiny v podstatě nezahrnuje Princip ochrany nějakých takhle definovaných biotopů jo, typů biotopů. Vždycky to musí být biotop ve vztahu ke konkrétnímu druhu. Čili ten zákon je víceméně o ochraně druhů. Ale máme, že tady, to je, tady to znovu vracím, co už jsem jednou ukazoval: ty citace ze zákona, kde jsou nějak zmíněny ty biotopy. Ale máme evropskou směrnici o stanovištích, která taky platí na našem území, a ta už. Argumentuje nebo vyhlašuje ochranu těch evropských významných lokalit na základě výskytu určitých typů biotopů, které jejich ochrana je v zájmu Evropské unie. Takže červený seznam biotopů se dá používat jednak pro argumentaci, když máte, že jo diskuzi o tom, jestli se daná lokalita má chránit, nebo to není tak nutné, tak můžete navíc k tomu, že jsou tam nějaké ohrožené druhy rostlin a živočichů ukázat, jo, a ještě je tady tenhle ten biotop, který je hodnocený jako kriticky ohrožený. Což sice nemá oporu v českém zákoně, ale myslím si, že jako argument se to vždycky použít dá a používat by se to mělo. No a druhá věc, jako interní v rámci ochrany přírody, jak rozhodovat o prioritizaci managementu nebo ekologické obnovy. A tam je potřeba říct, že tady červený seznam neřeší úplně všechno, protože jak jsem to ukazoval a věnoval jsem to tomu dost pozornosti i za cenu toho, že tam ta část přednášky byla jednoznačně nudná, tak červený seznam zahrnuje tři skupiny kritérií, a to je ústup biotopu, vzácnost biotopu a zhoršování kvality. Ale to není samozřejmě všechno, podle čeho se rozhodujeme o tom, jestli biotop budeme nějak prioritně chránit, manažovat, nebo dokonce obnovovat. Takže tam je potřeba vzít v úvahu další kritéria, jednak jestli ten biotop má význam pro ochranu druhů. Jo, některé biotopy jsou sice zajímavé, hezké, vzácné, ustupují, ale nemusí mít význam pro ochranu druhů. Takže tam jim můžeme dávat třeba i nižší prioritu, i když na červeném seznamu jsou hodnoceny relativně vysoko. Dál se často uvažuje, i když je to problematické, stupeň přirozenosti biotopu a je tendence v ochraně přírody často víc chránit to, nebo prioritně chránit to, co se považuje za přirozené. Ale jak víme, jako často jsme se spletli vědci, že jo, v minulosti a určitě se v řadě věcí pleteme i teď, co je to přirozené. A Často se ukázalo, že je to jinak, než veškerá literatura říkala, čili tady na tohle bych dával pozor. Třetí věc, globální odpovědnost. To se často eh, diskutuje na mezinárodních fórech, že eh, v podstatě každá země by měla prioritně chránit eh, ty biotopy, které se vyskytují jenom nebo hlavně na území této země. I když třeba na území té země, tak ohrožené nejsou, protože my máme globální odpovědnost za tento biotop. To může být i za druh, jo, když je to endemit. Ale máme globální odpovědnost, jestliže ten biotop zanikne na našem území, tak nebude už nikde na světě nebo skoro nikde na světě. My takových biotopů moc nemáme, ale některé, jo, třeba blatkové bory. Jo. Blatka je v podstatě subendemitem, borovice blatka na Rašeliništích je subendemitem českého masivu. Vyskytuje se sice ještě v Bavorsku že jo, a ve Švýcarsku, ale těch lokalit je málo. Čili za zachování tohoto biotopu my máme globální zodpovědnost bez ohledu na to, jak je hodnocen na červeném seznamu. No a samozřejmě musíme uvažovat náročnost managementu a obnovy, ale to vy jako ochráři víte daleko líp než já. Takže já vám děkuji za pozornost. Já dám čas na diskuzi a pak tam může být nějaký bonus podle toho, jak ta diskuze bude vypadat, nebo ne. Takže děkujeme Milanovi za výbornou přednášku a teďka je prostor pro otázky. On to není ani tak dotaz, jako spíš takový příspěvek k nějaké další diskuzi. Je otázka asi zní spíš, jestli ty se svým širším rozhledem tohle považuješ taky za důležitý, protože já to vnímám dost jako úzcelokálně. já mám trošku obavu z takového toho šmahem pojmínění biotopu řady X. V různých věcech to není jenom, jenom teda červený seznam biotopů, protože si myslím, že některý, ono to, to ty x mají v katalogu biotopu poměrně hrubý zrno, že tam je to tak jako sesypaný a některý typy těch x biotopů můžou být docela významný a zanikající, e, jako příklad můžou být třeba takový ty historický starý odumírající sady nebo některý typy segetální vegetace, že vegetace polních plevelů, teplomilných, může být věc, kterou je docela zásadní nějak se snažit chránit, udržovat a e, vlastně na ně moc nikdo nehledí, protože to je to x Takže Tak jestli hmm. tohle považuješ taky jako za důležitou... No to je, to je naprostá pravda tady tohleto. A že jo, ta klasifikace biotopů vznikla v nějaké době. Jo? Je, to, je to fakt víc než 20 let a tehdy jako původní zadání bylo, že se budeme dívat jenom na ty biotopy, co jsou ve směrnici o stanovištích. Ty jsme měli charakterizovat. Jo? To jsme dostali zaplacený tehdy. A v průběhu řešení mě došlo, že my nemůžeme vynechat jo? ten zbytek, to si nevezmu na triko, takže jsme zadarmo tam udělali všechny ty ostatní. Ale ty x, jako že hodnocení těch x, to je záležitost složitější. Jak říkáš, jsou definovány hodně široce. To znamená, než by se nějak charakterizovaly z hlediska ohrožení, tak by musel vzniknout nový číselník nebo nová klasifikace, která by je definovala jako úzce, s zohledněním ochranářských e, přístupů nebo nebo toho, co je důležité pro ochranu přírody. Ale jako v Evropě na úrovni těch evropských biotopů, jako pořád nic takového neexistuje, nebo jsou nějaké definované, ale jsou taky definované široce. Jo? Takže X tak jako pole, to je biotop, že jo? Jako kdybych se bavil tady s čejkou chocholatou, no tak e, pochopitelně jako pole je biotop, a akorát tady se nehodnotí. Stejně tak jako z botanického hlediska jsou pole, kde je spousta zajímavých polních plevelů a tak. No. Takže já si myslím, že jo, že e, nějak dohledné době bychom se nad tím měli jako ochranářská komunita zamyslet a jako v té klasifikaci biotopů možná pokročit tady tímhle směrem. A další věc, jestli ještě můžu doplnit, tak jsou biotopy živočichů. Protože toto, co si budeme povídat, to jsou biotopy, které jsou dělané s ohledem na rostliny. Samozřejmě, oni platí pro, nebo jsou validní pro některé skupiny živočichů, hlavně pro ty, které se moc nepohybují, ale pro ptáky nebo prostě různé skupiny vodních bezobratlých, tahle klasifikace jakoby nefunguje. A problém je teda, u živočichů, že tam každá skupina živočichů vnímá ten biotop nějak jinak. Že živočichové, který lítají na velké vzdálenosti ptáci, nějakých míst, tak prostě vnímají krajinu v daleko širším měřítku a oni nejsou vázáni na jeden konkrétní biotop, který by byl botanicky popsatelný, ale spíš na určité typy krajiné struktury, anebo třeba na biotopy, které se v té krajině jako. Opakují, jo, že, že v jednom úseku krajiny se střídají a těch opakování je dostatečné množství. A nebo potom mikrobiotopy, jo, kus mrtvého dřeva někde, osluněný, neosluněný, kus mrtvého dřeva ve vodě. To jsou biotopy pro různé živočichy. A, a tohle ale by museli dělat různé týmy zoologů, protože každý pracuje s jiným. Že jo, s jinou skupinou těch živočichů, tak to je další úkol do budoucna. Jo? Tak jako jeden úkol do budoucna ohledně biotopů je řešení těch x a druhý jsou biotopy pro živočichy, podle mě teda. Já moc nerozumím tomu, proč je druhým nejdůležitějším ohrožujícím faktorem pro lesy vývoj biocenozy a sukcese. Chápu, že jsou nějaký, nějaký ohrožený typy lesa, které jsou třeba závislí na nějakém tradičním hospodaření, který, který mizí, ale pro většinu lesů je, je, je vývoj a sukcese pozitivním faktorem, nebo ne? Pro horské lesy jo, ale pro nížiné úplně ne, to je to. Je, to, je to. No, protože e, tam je tam je otázka zase toho, e, jestli jsou důležité ty e, procesy, které fungují v přírodních biotopech a vy teda, jestli jste ze Šumavy, tak pro vás samozřejmě je tady tohleto prioritní. Ale e, pokud jde o lesy v Nížinách, tak tam to opravdu tak není. Tam na ty... Historické formy managementu byla vázaná velká diverzita rostlin a bezobratlých a to, že tam dochází k vymírání obrovského množství hmyzu a podobně i rostlin, tak je dáno opravdu tím, že ty lesy po tom, co tam skončilo to tradiční hospodaření, tak jsou pořád hustší, hustší, tmavší a vlhčí. Jo? A to je doloženo na řadě studií toto. Dobrý den, Marek Nevečeřál, krajský úřad Liberec. Vy už jste to tak nějak okrajově zmínil během té přednášky. To hodnocení druhů ohrožení vycházelo z expertních názorů. Bylo to nějak ověřováno i daty, protože třeba právě ta sukcese, jste o tom právě mluvil, může být podmíněna změnou teploty, změnou hydrologických podmínek a nejenom vždycky třeba ukončením managementu. Jasně. No, daty ano, protože jo, ti experti vycházejí z různých vědeckých studií, které jako podklad ta data mají samozřejmě. Problém je, že vždycky jsou to případové studie jednoho nebo dvou biotopů v tom konkrétním území. No, takže je otázka, do jaké míry se dá vždycky zobecnit na plochu celé České republiky nebo daného biotopu na celém území České republiky to, co je v té studii. Ale prostě data, která by byla fakt pro celý ten biotop v Česku, tak ta ne neexistují. Jo? To, to většinou nemáme. Jsou to kvantitativní studie, ale vždycky případová studie od někud. Ano, je to expertní odhad podpořený případovými studiemi. Nic lepšího nemáme. Jak jsi říkal, u toho evropského seznamu, tak tam by mě zajímalo, do jaké míry tam se projevilo v tom hodnocení takovýto jedna možnost těch kritérií těch 250 let, takový ten, ten pohled hluboko do historie. Pak si myslím, že to je právě to, čím se možná Liší Evropský kontinent od těch ostatních, že tam k těm změnám bylo to, do, došlo poměrně, poměrně dávno, když třeba nahrazení přirozených lesů koniferama a podobně. No, tě, Poměrně často to tam bylo použito. Já jsem to ukazoval v tom jednom grafu a bylo to použito častěji než ten odhad do budoucna. Mm. Méně často než za posledních 50 let, mm. jo, ale relativně dost často. Jo. Protože ono se to ví, jo? Když, je to, když je to nějaký biotop vázaný na e, velké řeky, které mm. e, plynou v tom přirozeném korytě, tak se ví, že se to regulovalo, dejme tomu někdy v průběhu 19. století a tím pádem to zaniklo. Mm. A z e, posledních zachovalých zbytků víme, že když by ta řeka jako volně plynula, meandrovala a tak dále, tak by tam ten biotop byl ale v regulované současné není. Hmm. A to je ta změna za posledních 250 let. To se Často se to dá říct, často se to nedá říct. Hmm. Jo, u různých typů traviné vegetace, tak to se neví. Jako ví se z mapy z 18. století, že tam byla traviná vegetace, ale neví se přesně, jaký typ traviného biotopu to byl. No, tak hmm. tomu neřekneme nic, ale, ale v některých případech se to dá. Jelikož máme ještě čas, tak se zeptám na pár věcí jak tam byl takový ten slide s tím grafem EU a EU+. Mm -hmm. Asi není potřeba hledat, tam byl velký rozdíl pro EU, EU+, u Rašilinich. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli je to je tím, že Norsko není v EU. Takže no to vypadal. je tím, že Norsko není v EU. O no, no. Island. Jo. O to mě napadlo, jak jsem mluvil o těch čtvrtcích, 10x10 kilometrů, že třeba pro proto střední Evropu je to poměrně furt hrubá síť. Já chápu, že to je z těch kriterích IUCN, ale jestli se si třeba nedělali pokusně nějakou analýzu, kdyby se zvolila třeba dvakrát jemnější síť, pětkrát pět, jestli by to pak jako nevyšlo některé ty věci, jako to hodnocení, jako výrazně jinak. Právě pro ty, pro ty typy biotopů, který v tom čtverci desetkrát se třeba jsou, ale jsou tam na jednom malinkým, místě. Že? No analýzu takovou jsme nedělali, my jsme se drželi té metodiky. Samozřejmě analýzu bychom mohli udělat, ale kdybychom ji udělali, tak by to zase naráželo na to, že tam by se musela jinak nastavit, jo, že, že, by se museli jinak nastavit ty prahové hodnoty pro zařazení do, do, CRN a tak mm. dál. A to, to, by bylo zase nějak, to by muselo být nějak subjektivně nastavené. Mm. Tady tohle je celé subjektivně nastavené. Jo? Samozřejmě ta kritéria. To vzniklo tím, že experti se sešli, dlouho rokovali. A pak si řekli, že toto nejlíp odpovídá takovému hodnocení, které bychom intuitivně chtěli. No. No, rozumím. A pak mám jenom dvě poznámky, to nejsou otázky, jak jsem mluvil o tom dvojím způsobu, jak rozumět termínu biotop, tak třeba v Německu se to opravdu striktně rozlišuje, takže oni mluví o biotop kartýrů, což je mapování třeba biotopů určitých druhů a potom mají tzv. biotop typen kartýrům a to jsou právě ty mapování těch biotopů v tom našem, našem jakoby smyslu. A biotop kartýrům se vztahuje k jednomu druhu? No, že třeba jako, mapo, že to mapa vhodnosti no, no. prostředí pro třeba. Rysa. Je no, to hmm. jako střetně rozlišují jako biotop a biotop typ. No já vím, ale to... to což je vlastně tomu, co jsi říkal na začátku, tomu... Ano, to první vymoháka. je biotop, to druhé jsou typy biotopů, to je pravda, akorát, že když o tom člověk mluví pořád, tak jako ten termín typ biotopů je hodně dlouhý a takový hmm. neohrapaný, Přesně. takže se používá prostě biotop. Přesně, tak. A potom ještě jenom poznámka, jak si říkal o tom, že vlastně v zákoně, zákon je zaměřen hlavně na druhy, co se týče těch různých seznamů, že jo, tak no to je asi logický, že, jako, že v žádném zákoně nemůže být napsáno, že tak, jak je napsáno, že jsou chrání určitý druhy, tak těžko může být v zákoně napsáno chrání, těch, je nějaký příklad, květnaté buči nebo tak, že tam je vlastně došlo k velice těžkým potom jako interpretacím, jestli tohle, když tím, no, Nevyklácel, jestli ještě bučina nebo už to něco. Jo, že prostě ty e, vegetační typy nemají tak ostrý hranice jako, jako druhy, takže proto je, je tam i v té natuře vlastně tady ta konstrukce, že se na základě těch společenstv to vymapuje, vymeze si ty EVL v našem případě a pak se chrání ty lokality. Ale to nemůže být také napřímo na tvoru napsáno, hmm. ten ten typ biotopu je prostě chráněný všude. Jo, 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 to je pravda, no. to je pravda, samozřejmě. Děkuji. Dobrý den. Dan na uh, Agentura. Uh, jednak jsem chtěl zareagovat na tohleto. Uh, to se samozřejmě děje už třeba jenom na té evropské úrovni ve si o stanovištích, že jo. Tam přesně na, na této logice uh, je to založený, že biotop je chráněn a ten je nějak definován a dokonce s tím na, uh, jako v rámci toho uh, ochrany české přírody a i různých EWL uh, se na to i v praxi přijde, že? Máme dokázat, že tady je tenhle biotop a ne tenhle biotop, a e, následně e, podle toho tam něco e, povolit, nepovolit, vyjádřit se tak nebo tak. Dobrý den, Václav Luka, agentura. Já bych se chtěl zeptat ještě vlastně na srovnání tedy evropské studie a těch národních, jak jste říkal, že jsou ještě tři země, které to vlastně taky zpracovali ty červní seznamy na svou národní kategorii. Jednoduché porovnání je, že zásadně jsme dopadli hůř než to celoevropské, což z podstaty věci asi tak má být, kvůli velikosti těch biotopů a podobně. Dopadly tak i ty tři ostatní země, že jim vyšlo vlastně víc biotopů v těch špatných číslech? Ano, ale to záleží nejen na velikosti země, ale taky na tom, kolik těch biotopů si definujete. Jo? Když si definujete víc biotopů, tak jsou uší a tím pádem jich bude víc ohrožených. A třeba Finsko to mělo těch biotopů daleko víc než my, no a je jich tam hodně. Já si, já si teď nepamatuju ta čísla, ale je to v tom textu červeného seznamu, tam, tam, tam to srovnání i je. Ta síť 10x10 kilometrů, jak byla odvozená? Jestli to se dá překrýt s tou sítí, co se používá v reportingu pro Evropskou unii? No to je ta stejná, to je síť, kterou jako vytvořila Evropská agentura životního prostředí tady pro tyhle ty účely. Jo, to, je nějaký, to se nějak tak jmenuje, ten EEA grid nebo něco takového. To je přesně ona.